Bej Shadow Dash je jenky tentokrát naopak dobrý gang, který přichází na to play, na který by měl vyústit kill. Ještě pokus o otočku, vypadá to Garpce, Vondrovi, bude tam ta redukce na ty basic a taky jeden basic schází. Garp, co? Vodo na běh! Tohle je krása, Repre Gold proti Esobě, možná nejlepší BO5 série, tak pojďme na to, pojďme s kachničkou na Summoner's Rift. Jak docela solidní odskyt, tady zůstává Rufus vytažený, má Unbreakable, skáče na Hyrale, přichází Fear. Onslaught of Shadows, ale nebude stačit, Jinky už nemá moc many, ještě chaseuje Rufuse, to by měl zvládnout. Sleep přichází na dva hráče, tady jenom damage overtime, ale Yellow skáče do tří hráčů, co si myslel? Yellow! No tak, tohle bylo už trochu moc. Hladový jungler Esuby odevzdává další kill, zatímco Garp v jednavé jednice forsuje flash z Vondra, ale tam je to na ostří nože. No, Vondro naprosto na limity. Garp? Solo kill! Yellow jako správný síčák s dalšíma dvěma kulišákama tam kradou red buff. Teďka Vondro zůstává pod věží sám, vědom si toho, že dostane dive, mále ready cooldowny a má i flash. Teoreticky můžou zkusit counterplay, basket bude poblíž. Ale nakonec ignoruje svýho soulanera. Flash vychází dost pozdě od Vondra, teleport na poslední chvíli tady. Je ta ultimátka od Tarika, která ale nebude vycastěna včas. První kill tady padá, Vondro sbírá v rámci trainu. Random zůstává mezi dvěma věžema, fokusuje Prokra. Je tam i basket, ten mu pomůže dorazit tenhle ten kill. O té suby tohle bylo nejspíš až moc hladový. Random, který ještě tancuje a kupuje čas, už ví, že se bude muset smířit se svým smutným osudem, zatímco Jinky. Tady nadbíhá třem lidem, bude mít ultimátku, je tam i Remy, nakonec dává to účko agresivně do toho Fearu, dostává Exo, z toho Remy, že není moc, tady bude stun, který nejspíš padne na Rufuse, který nemá jak utýt pryč. S pár životama, ale nakonec to zvládá, Hero mu tam předběhl, dává mu heal, Esuba to backuje zpátky. Yellow jedinej tam ještě tancoval, ale nakonec se Esubáci z toho jakž takž dostanou. Teďka otočky, točky do Denio, Glacial Fissure, Rufus dostal zpátky cooldowny. A tady je zase Garp, ten už to začíná řezat, counter teleport, play, který přichází do zad Jinkyho. To by mohlo být, shutdown, padá ve prospěch Wukonga. Mezitím na midlane celou dobu fightí Yellow, Vasquez tam zůstává úplně sám. Repre Gold Esuba zatím delivers, jeden overstay, střídá druhej, random se teďka zapomněl. Wow. Po terénu mi běží tam, ale tradeoval s Prokrem jeden basic a tak, basic a tak za druhej, potom Repre Gold zůstávají hluboko na midu. Danny bez flashe, instantně natankoval Bromovu ulti a teď Repre Gold se musí snažit nějak vystihovat. Evidentně to nemají, jak zkusit? Tátky do zásah jsou znovu, stejná situace! Vondro dostává účko, stojí pod věží, ale tentokrát je tady Jinky. Fear na tři hráče a stojí pod věží dál. Dostává fokus, tady je Senaout. Přijde Sleep, ten damage by měl stačit, jeden kill, ale padla random, padá k zemi. Garp to ještě stíhne stáhnout, tancuje mezi minionem a Yellow. Dobíhá i Prokr, dobíhají všichni. Tady je Yesuba, otáčí to zpátky. Garp ještě kupuje nějaký čas, nakonec byl spatřen, ten damage dostane a tady je účko od Tarika. Nesmrtelnost a Simir jde směrem dopředu. Danny má nastakovaný style, ale Inferno Trigger nemůže být teď vykástěno. Směrem do svýho týmu, tak tam v podstatě padne IKáčko. Na jeden z targetů. Yellow by si měla ale dávat pozor, moc toho nevytrží, dává účko. Stunuje dva targety, je tam sice Cleanse na Renim, ten nosí a dát ale knockup na tři hráče. Tady je nesmrtelnost od Tarika, jde se fightit dál. Showstopper přichází na poslední chvíli. Otočení situace a Prokra, killing spree pro něj. Jejky zatím tankuje tři hráče, nemá s tím problém ani Garp. Ten se traduje, tak aby alespoň něco málo tady Esuba zvládla získat. 2-2, vyrovnaný fight, který Esuba nakonec ale zvládla docela dobře. Doplní si životy a jdou pro toho draka. Tohle vyhovuje Esubě, ti dvě největší hrozby. A to je Hecarim a Samira, jsou opět mrtví. Garf tam v klíčový moment skočil na Dannyho, který už ten iniciální engage mu udělal vrázky, měl Máro životu a dorazil ho tam. Tak Hecarim a Samira jsou mrtví. To je Vondro odkycenej, ten se vytáhl až moc. Dostane okamžitě stun, ještě stále tankuje, koupe, soupeře, to je kanon baráž. Nakonec ten kill, ale přeci jenom Severe Sena, která stojí vzadu a má úplně free range, má úplně volný pole působnosti. No a Cloud Soul je teďka na hraně. A Repre Gold přesně tuší, co se děje, Jaky už je připravený dělat steal. On tam bude, on tam bude steal. Jde na Swipe Battle, má Fear, ale nemá Swipe. Yellow bere tenhle Swipe pro sebe.
další kill, ale hnedka bere Oriana v zápětí. RPG vyhrávají fight, pokud se podaří zabít Karpa. To se děje právě teď, ten zález ještě stojí. Double kill pro něj, lifesteal, dead sense, všechno. Triple kill, půjde pro Wukonga, Ezuba. Získává draka, získává fight a je úplně jedno, jestli RPG předtím měli Barona. To je minimálně vyrovnané mezi to play dribu, kde zík má volty. Kanon baráž přichází. Jejky z boku! Hledá Hira, to nakází alespoň tím chargem, dostane čtvrtou z Botarika, ale evidentně to nebude stačit. Random používá showstopera, aby se dostal alespoň na druhou stranu, utíká přes ten Deadman's Plate, ale tady je on Slot of Shadows. Najednou Jejky chaseuje Hira, ten použil heal, ale stále žije. Kdo nežije, je Rufus a je to Yellow. Ti neměli jak tohleto přežít, dva hráči jsou minus, třetí padá, jak by smetne Fondro. Někdy ještě ulovil ten poslední kill, který utíkal ze strany midlane Raesuby. Tohleto může být pokus minimálně o jednu Nexusovou běž možná dál, ale Hero s Garpem to nechtí dát zadarmo. Budou se bránit zuby nechty. Přichází do Honing Shadow, tohle stačit nebude. Hero tady zůstává, dává nějaký folk, ale Vondro úplně v klidu přes pádle, vyžene pryč, tady přichází další damage, flash směrem do bezpečí, Rufus se objevuje, Unbreakable je ready, neblokuje ale damage, který letí do Nexusu a vypadá to, že RPG jdou pro ten Nexus. Teď by se ale to měli rozmyslet, ten Lilia snaží se objevuje zpátky, tady je ale Samira, která zapíná Infernal Trigger a postřílí všechno, co se děje kolem ní, zůstává poslední pár vteřin v tomhletom duelu, který ale nakonec získají pro sebe Repregod. Yellow se to ani nepokouší, protože podívej se, Broker a Basket. Chudák Yellow, on nemá ani Ghost. Chaseuje ho na tom redbuffu, nakonec Ečkom pomůže utíct a sleduj, kde je Basket. Basket absolutně nezajímá, že by třeba měl hrát botlane nebo něco takového. Zrušený knockup, ale jde se fightit na levelu 2, na levelu 3 pro Garpa. Ten utíká směrem pryč, nemá moc životu, tady se ale objevuje set, který okamžitě poazuje dva hráče. Vondro nemá moc životu a kill půjde pro Esuvu. Aram v jungli na top lane na levelu 3, jak se sluší a patří. Esuva a Reaper Gold si prostě nedají nic zadarmo. Yellow ještě nahání Basket, to by mohl zvládnout. Další kill se bere Garp, Broker musí do fleše. On pak dá ten obrovský damage a dá si štít ze svýho dublu. Jejky znovu odpicený. My fightíme znova, sleduj randomák, tam rotuje. Je tady Jenny, první kdo padne bude Jejky. Yellow nemá moc životu, ale mohli by to zvládnout. Double kill, jde pro Azira. Random teď píchá vojákama a pokračuje dál do Dennyho. Je tam i s Prokrem, moc many nemají moc životu, jak by jsme level 4 Oriana, ani level 4 Samira. Nejsou schopni ho co dělat. Na flashování na Marksmana, Denny ještě flashuje dál. Rufus se ale nedá říct. Comment Protect, ale zachraňuje Dennyho před posledním hitem, který by ho zabil. Budou Esuváci výrazně říct? No ale tak se úplně neděje, je to bait. Je tam znovu Denny, je tam i Basket. Tohle není tak špatné. Johnning Shadow přichází od Hira, který mimo jiné teda přiběhl spot lane taktéž. Vesile Hekarem zatím chaseuje kill, ale tohle možná trochu přehnal. Shockwave na dva hráče, kupuje čas. Není zatím ale dost damage. Jejky tady přihodí ten snare, schová se do keze, přichází kolobý forčka, ta Baron, který dává knock-up na randoma. Ten ale surfuje přes lečněrem do bezpečí, podpaluje Horna pryč, výborná práce. Od Adama randoma grepla, který vysenkýště do bezpečí. Teď by ale problémek mohl být Jejky. Přichází Lamps Respite, ultimátka, která zachrání každého, kdo nemá moc životů. Jejky si nepočká na ty životy zpátky, seběl to z boku, tam měl ale vizi random. Ten zbírá kill a chaseuje Vondra. Jeden kill tam zatím bere Prochr. Hero teďka fightí na té řece sám, obklopen třemi nepřáteli. Random s double buffem, bere double kill, píluje pro něj Garf. Denny nemá moc životu, Prokr nemá moc many, tady je ale znovu Hekarem a vy jdeme fightit dál. Další kill, který mi chtěli sebrat na Dennym, se úplně nedaří vzít. Yellow to nějak lifestealoval. Flash od randoma na chase dalšího killu, ale i Basket se stíhá dostat do kete. Do červené báze. Nemá se kam schovat, bude tam připravený další z hráčů a to je Rufus. Kupuje čas, nakonec si pro něj dojde support Esuby. Shutdown. Execute. Nebyl ani jeden execute. Já s tím Heraldem ještě zkouší získat mid, sleduje jak dlouho Jejky, pardon Yellow, barva jsou na jod, ničí toho draka. Další věž teda mimo jiné ještě padá na mid lane. A pokus o nějaký ten flank, nebo nějaký ten odkyt na Maskera, který ale našel engage. Nesí ale ten flank zpátky, až teď teprve ale přímo do té ultimátky od Kindred. On ale vyskočil ven v momentě na něm říkal Ignite, to nebylo moc jak chytý. Broker. Pohozený random, který musí flashnout, Veran ale nebyl odpálený a random dostane na flashováno. Gondro ještě stíhá dávat jeden knockup, Broker ale celou dobu kajtuje. Repregod mimochodem vyhrávají na levely topside plus minus všude. Jeden level up na topu,
Jde dva levely v džungli. Pozor, odkyt. Na midlane. Basket cíhá dávat quick nets. Dává nějaký ten knockup. Stahuje se přes letu dance. Měl by stínout to lepší. Jelou ho chaseuje dál. Random bere nějaký kill tady Shockwave. Proto jenom na jednom hráči a Garp, který dostává damage, to stahuje do keře. Drawing shadow cast jen od Hyra. Ten dává snare, Bondro zůstává mezi třema. Rufus hledá stále flank, ale nedaří se mu ho najít. Jejky má ještě často kajtovat, zatímco Bondro dělá prostor pro Prokra, který zouní přes comment attack. Tam je random, který nemůže jít za svým týmem. Nemá Shurima Shuffle, nemůže tam projít. Basket stále naživu, doplněno. Může jít ještě fightit společně s Bondrem. Kupuje nějaký čas, ale pozor na Garpa a jeho rozhodnutí Bčko. Tady kontrolka nebyl spatřen random, který dává Emperor's Divide. Jeden hráč to hnedka chytí, ale Prokr stíhá zabít Garpa. Stojí o to život, respektive stojí to Bondra život. Prokr stále žije společně s Vaskerem, kajtí do enemy jungle. Tady stojí Jakey, po něm stále neví. Zaplay sweeper a utíká směrem k Rufusovi. Ten má ale stun, načne si štít. Je tady Účko, Lems, Respite, tady zůstává Jakey sám. Jo, poté co to skončí, shutdown, sebere Hiro. A Esuba chaseuje dál Prokra směrem do bodside. Důležitý ale je, že Poppy v tenhle ten moment má jenom jeden 0 magic mantle, což je 25 rezistencí nebo kolik. Jinak má full armor. Takže zrovna Garp může na Oriana ult umřít velmi rychle. Rufus teďka ale bude mít problémy. Zrušený knockup, který zkoušel hodit Bondro. Jelou tam ještě tancuje, ale nemá moc životu, dává fear směrem pryč. A on svala to v Shadows tady, bude použít to defensivně a to je špatný základ. Double kill znovu pro Orianu. Double kill pro Prokra, který stihl zareagovat včas. Může si tam postavit novou věžičku, čímž koupí čas a za chvilku má to Účko znovu zpátky. My ale evidentně možná půjdeme znovu fightit. Tentokrát Garp nestihl zrušit ten knockup, dostává damage a tady je znovu Yellow, který engageuje. Říká pryč, tohle bylo defensivní Účko. Dawning of Shadows pokrývá jeho ústup. Grand Entrance a hnedka Battleden směrem na Denio. Ten ale dostává nějaký damage, stahuje se zpátky a Bondro je ten, který zabíjí Garpa. Moc životu nemá nejenom basket, ale i víc targetů, který postupně stahujou. Nebo jsou stažení do ultimátky od Kindred. Velmi dobrý, wow! To bylo těsný. Random jde mezi pět lidí. To bylo hodně, jolo? Tak jsme došli. To... Ahoj, babi. Teď jsem se ani nestihl dotknout. Ale tohle smrdí jako 2-0. Pořád mají Barona. A tři hráči jsou mrtví. Tohle by mohli finishnout. A míří vstříc 0-2 a matchpointu repre gold. A znovu jako z ničeho nic, jako blesk z čistého nebe. Padá... Nexus týmu Esuba, pokud ještě se nestane zázrak, ale ten se nestane. No ono to taky vyhovuje Nidalee, která má red buff, takže má i nějaký crowd control z red buffu. Freestyle Raiky už běží na bot. Rufus už ví, že je tady mrtvej, dostane stun, ještě dává Zenith Blade. Stahuje se směrem k Hirovi, který dostává stack. First blood padá pro Jakeyho, který pokračuje dál. Směrem na Hira, který nemá summonery a double kill. Jde pro junglera. Prokr se zatím pohodově farmí Zoran Shield, Future, kolikrát už jsme to omývali na Akali. Důležitý ale je, že má revolver koupený. Rufus by teďka mal být v problémech. Esuba přijde o supporta, který padá k zemi a kill. Získává Reny, tady je teleport, další teleport. Yellow byl tradenut. Jakey získává další kill pro Repre Gold. Teda prlaj tradenut. To je 4-0 pro Repre Gold a dokonce flash dopředu Wondro, který se tady objevil a následuje ten deadly flourish. Double Blade Surge směrem vpřed, hledá ještě pořád kill na Garpovi a velmi úspěšně, protože Garp nemá moc životů. Ty kempy jsou všechny pryč a Yellow musí stáhnout svůj hekarem koňskej odsas a jít zase zpátky do báze, Jakeyho tam ještě číslo, ještě ho tam zabil, co se děje? Já mám pocit, že Rufus to ztratil. Já mám takový pocit, že Esuba se mentálně rozpadla. Hiro ještě umírá pod věží. Ale tady ani... Oh, creep block! Ježišmarja, tak to bych jinak odinstaloval to lolko. Možná dive na botlane, nebo dive gank. Snaha o to něco získat. Tohle by mohlo být. Tady přeskakuje Hiro, shutdown, v jeho prospěch. Další kill jde pro Yellowa. Tohle jsou momenty, které dávají ještě malou naději, malou šanci pro Esubu. Ideální by bylo získat tu bounty na Jakey, tam je opravdu brutální. On má dva levely napřed, ale hlavně ten rozdíl na farmu a na killy. Je crazy, random. Ale, že by další pick, tentokrát basket má problémy. Glacial Fission na tři hráče, damage by tam byl, ale potřebuju pokračovat dál. Jakey místo toho sbírá jeden kill, najednou dostává stun Yellow. Ten kill ponechávají, ale no, to jsou troubové! Jeden kill tam ještě sebere Prokr, double kill, který ale sebral. Jakey už nic nezmění na tom, že tohle je čistka. 5000 goldů líp, ale ještě není fatální. Pokud se Esuba zmátoží, pokud teda zvládnou obehrát třeba tenhle dive pomocí teleportu, což by teoreticky mohli Denny nám moc životu. Dobrý Zenith Blade, Rufus to našel. Sam našel dobrý engage a najednou pokřil Dennyho, který padne k zemi. Další kill by tam mohl padnout, ale Denny ještě stíhá utíct.
Ashgar po něm flashuje, ten shutdown by tam tedy padl. Vasquez bere nohy na ramena, ale tady mu nepomůže nikdo, ne? Rufus přes svůj Zenith Blade najde další kill. Tohle jsou ty momenty, ta přehnaná agrese od RPG. Tohle jsou šance pro ESUMu na comeback. Zabít Ikkyho je docela obtížný vzhledem k tomu, že má Zoniu, ale nic jiného defenzivního tam není pro něj. Unbreakable možná od Broma, který je tady výborný pick do Oriany, ale tím to končí. Tohle štíplo, tohle výborčka, do predikce, tady přichází Fear, ale tady ta Zonia. Yellow odskakuje zpátky a tady je Proker. Tenhle fight nevypadá zase tak dobře, ale shutdown padne pro randoma. Proker, který netrefuje Shuriken, Flat Nairu bude flowovat vodě. Co dělá stun na Yellowa. Do toho půjde Double Blade Surge, ale nemá reset. Neměl by pokračovat ve fightu, zatímco Proker padá. To je další shutdown, který padá pro randoma. Rufus se ještě chaseuje killy, ale pozor. Pozor na Nenio a pozor na resety. Vondro padá k zemi, hero je na killing spree. Na jednu ESUMa chytá druhý deck. Tohle to je jiný teamfight. Jiná ESUMa, než jsme viděli v prvních 10 minut. Další follow-up do diveu. Tady by měli padnout oba dva. To je Ace, který přichází od týmu v 5000 deficitu. Pozor, pozor, Rufus se nám rozehrává. S randomem tady bojujou 2v3, málem to i vyšlo. Jejky utíká s pár životem, ale Zenith Blade od Rufuse pokračuje v chaseu. Random zabíjí, ale spod Broma teď má problém s Prokrem, ten je ve Twilight Shroudu. Fokus je randoma, DR2, ale nebude stačit na damage. Prokrem, který flashnul přes zeď, semře taktéž. Random tady venčí celý enemy team. Je neuvěřitelný vidět, jak se Random vypracoval jako hráč za ty roky. Z kluka, který rich quitnul zápas. Na kluka, který táhne svůj tým, když se nedaří a jeho tým tiltí, tak dává solo carry. Teďka společně s Hirem, který se snaží najít Vaskera. Rufus by to měl stáhnout, teďka dostane stun, ale Danny ho chaseuje dál. Tady je Proker, měl by ho opustit, měl by ho nechat být. Riora tady nejspíš ještě musí vyrožovat tohle krásný flash. Hero, come on, this guy bere další kill. Unstoppable Hero, který bojuje dál. R2 tak, ale teďka nebude stačit, Proker nemá damage. To je Hero, který bere double kill. Exkluzivní performance od Kerry hráčů ESUMy. Mají nad hlavou skoro legendary shutdown a ESUMa si jde pro toho Barona. Curtain call a Danny jde odpalovat. Druhý projekt letí do Garpa, třetí poletí taky, ale bylo to zrušený Vondro, který skáče dovnitř. Ale Hero, Danny Godlike. Vondro pokračuje dál, dostává exhaust a knock up ve fightu, kde skáče ještě pro další reset. Tam ale doběhne Hero, který zvládne společně s Rufusem dokončit tuhle práci. ESUMa dál táhne směrem k vítězství, dál táhne směrem ke comebacku, který vypadá, že by se opravdu mohl stát. Začínají Barona, Yellow má ale polovinu životu. N to zrovna dvakrát moc nevydrží a bude muset jít na Smite Battle. Engage od Rufuse, ten má Aftershock. Stunuje Vaskera, který to stavuje zpátky směrem za backline. Jiky spamuje jednu Javelin to za druhou, ale Proker ten nemá flank a bude spavřen. Rufus teďka možná odchycen, ale Hero nachází dobrý přískok směrem z boku. On dává dvojitý Včko a tady je Random, který bere kille, Godlike. Yellow doráží Vondra, stavuje to zpátky. Proker skáče pryč Twilight Shroudu. Vychází z toče od Hira, ten zvládne žít. Tady se heal, který přijde na poslední chvíli. Zrušený curtain call! Garpe! Kluku jedna ušatá! Garp znovu zachraňuje svoje kamarády, znovu zachraňuje svůj tým. Teďka Dennis zůstává proti tém. Jeden shutdown, ale bere Random! Ale zvládne dorazit soupaře! Bože! Tahle série! Jak comebackuje, ale teď si budou muset dávat pozor, protože Yellow nemá moc životu. Přichází curtain call, odstřelování z desát. Yellow se snaží dodělat, dává účko na pír, dostává štít. Stále ještě žije, tady zůstává Proker, ten skáče dopředu. Perfect execution, ale nemůže být použitá agresivně. Hledá na zabití. Flashdosti! Nevadí, i tak Proker zvládne přežít Twilight Shroud stejně, ale studuje. A tím pádem ESUMa konečně kolové toho Barona. Není tam. Tenhle ten moment ale Smite. Nejspíš ale není jak to vyžrat. Hleda, že by Danny dal deadly flurry, za tom, že pak skočil z okna. Rufus ještě nachází Zenith Blade, hnedka do toho Solar Flare, to je kill, který sebere Hero. Random má na sobě exhaust. Baron ale padá právě teď a ESUMa chaseuje dál Vaskera. Objevuje se tady Proker ve fightu, který Twilight Shroud tancuje okolo Rufuse, to by měl zvládnout, ale neděje se tak. Já jsem hrozně zvědavý, jak ho ESUMa využije, protože nějaký Baron powerplay už jsme u ESUMy v této sérii viděli. Okej, vypadá to, že tohle je... Tohle byla klasická Vondrovina, kterou jsme dneska tedy moc krát ještě neviděli, ale už je zpátky. Tohle je takový rychlý důkaz, že za Vondra dneska nehraje nikdo jiný, ale Vondro. Jo, ale ty se tam směješ, ale teď moja ESUMa Barona a Vondro se nechal odpítit. A to je dost blbý. Vaskete taky, za tuhle Glacial Fisher to fakt nestojí. Okej, zajímavý taxík. Yellow se svezl dopředu a hnedka dává pryč.
Zpátky on tohle bude hra. Nebo jí dostává štít. Díky, teďka dostane Shockwave hnedka poté, co skončí zóny a Rufus Vestonu, který padá, Carten Call, který odpaluje tu backline, Garp ale znovu zastaví odstřelující oči na backline. Přátelé a kamarádi, Esuba si jde pro finish ve třetím zápase BO5 série. Ve hře, která byla doslova open, kdy už to sebíhali, kdy už začínali trolit, najednou zkouší ten finish a ono to vychází. Neuvěřitelná performance a obrovský step up od Marksmana Esuby, od midlanera Esuby, obrovský kredit a obrovský potlesk pro toplanera Esuby, co předvedl Garp se 4-0-21 Ornem, nová posila Esuby. Když jedou dnešní jenky, tentokrát naopak dobrý gang, který přichází na toplanera, který by měl vyústit kill. Pokus o otočku, vypadá, že Garp se rozběje po bude tam ta redukce na ty basic a taky jeden basic schází, Garp, co? Vodo na běh! Zápas se série a je složená zma. Byť teda nechrém se neskvěle. Pěkný. Vychází tam na dva hráče, Jenny to tady nesmákne. Hero si sebere třetí kill pro Esubu, výborný zahájení. Najednou reprek gold, cítí ten tlak, jak vzrůstá. S každým zápasem v sérii hraje líp a líp, najednou tady Dennis dostává dive, ten kill si bude chtít cít Hero nebo Random. Oba dva výborně hrají ty carry hráči. Je to 3-0 Kaiza v early game. Tuhle tu minutu ten champion je naprostá bestie. A proto dává i smysl pro Esubu začít toho draka. A třeba po PGP Ricky, o který čekal v rohu. Finále nechce evidentně hodit Garpa, nakonec to přesto dělá, vychází Stand United. Hledá toho Hekarema jako první a to by se mělo podařit. Yellow padá k zemi a najednou tam zůstávají mezi Garpem a mezi Randomem. Ten stíl za Víter v bojku, alespoň dva targety, to je Chimangler a support, kteří jsou minus. Další kill si nabídne Kaiza, Hero chaseuje dál, Procr dostává Shuriken Flip a Random je mu v patách. Hero nakonec dorazí ten kill. Nikdo se Esuby ani fanoušci Esuby určitě nechtějí zakřiknout. Před Esubou je ještě dlouhá cesta, je 20. minuta, musí kontrolovat další draky, teďka tam bude pro ně solo point, to je třetí drak, to je důležitý drak. To zvládá English, nachází ho ale jako první právě Yellow. Tohle pír na dva hráče, který letěl Sonsolotok Shadows. Tu přemýšlí nad tím, že by našel nějaký ten English. Down na jeden z targetů přes zeď, to se podařilo, nejspíše jíky zemře ještě předtím, než začne fight. Heroes entrance s knockupem na jednoho hráče, rozdělení fightu na dvě části, ale Jenny teďka má volný pole působnosti. Dává Deadly Flourish, ale nikoho netrepuje, zatímco Yellow zvává směrem na midlane, možná bude hledat ještě flank, pokud si doplní nějaký životy, sleduje dlouho. Udrží Garp celou tu enemy frontline a je mu to úplně jedno. Dostává solidní poškození od Oriany, která protočila Shockwave a přijde Curtain Call, který ale pokryje Rufus. Esuba velmi pomalu ty fighty a snaží se odchytávat. Pochopitelně nemůže tolik času trávit na sideline, protože nemá úplně Stand United k dispozici. Hello teďka vybíhá možná trošku moc agresivně. Bude mít on slovo to všechno, aby ho použil agresivně, ale ono dává jin. On se toho nebojí. Víš, že když tak jeho tým to vyčistí. Basket sice zbírá jeden kill, ale dva kill hnedka na to sebere Garp. Třetí si pak nabídne Random. Esuba sebere nádherný ace, výměnou jenom za svýho jungle. Teď byla krásně vidět role Yellowa pro svůj tým. Ten se prostě nechá odchytit, pak tam hodí fear na tři hráče, pak jde do kuchyně, udělá si popcorn a přijde se podívat na zbytek fightu. Tady je fakt vidět nervozita, tohle je nervozita. Yes. Nervozita u hráčů, jako je jejich, to už je co říct. Právě. Daj, ale Yellow tady čeká. Tam, instantně. Oh my god, Yellow zvládá zareagovat, bere jeden kill, Vondro použil ultimátku. Tady se objevuje Procr, ten okamžitě vysype Unleashed Power do Yellowa. Přeci jenom refre gol, tohle zmákli. Výborná práce od Garpa, třeba jenom výhodu sužitkovat, Esuba pokračuje dál. Tentokrát fajtí po termě věží, přichází ten fear, on slal to Shadows, ale tady je bullet time, ten měl pokrytej. Ale Lamps Respy teďka zachraňuje tři hráče, kteří backujou zpátky, hnedka tradujou jeden kill, Nepšen padá jako další. Jungler, to planer mrtvej, další pokus do Vondra, ten má ale účko a skáče pod věž, tam stojí Procr, který zouní dál. Repre Gold z tohohle vytáhli limit, který nabízí Kindra svému týmu. Já se fajčím. Tentokrát Tiki nestíhne zmáčknout vůbec nic ani ukázat emou. Dva kily padly okamžitě. Třetí padá pod věží. Vondro najde nějaký trade. Procr tam hodil Unleashed Power. Teď potřeba zachránit jeho toplanera. Ten nemá moc životů. Ale Esuba nemá jak tankovat věž. Nemůže jít do divu. Nechápu zač, ale je to tak. Prostě v tom fightu ještě neměl účko. A protože to ostatní už ho měli. No,
Vaito Heralda znovu pro Repre Gold, tentokrát ale přichází Shockwave na tři hráče, která by mohla něco změnit. Je to trade jednoho za jednoho. Random nemá moc many, má na sobě shutdown, teoreticky by Repre Gold mohli zkusit se běhnout jenom proto, aby ten kill sebrali. Jiky stíhá a použít Lamp Respite, tentokrát toho damage nebylo dost a běží tam modro, který flashuje po targetu. Měli by zkusit chytit Hira, který flashuje přes zeď, ten nemá co teď vymyslet. Random ještě pokračuje v chaseu, má svůj flash, ale nemá moc many. Basica taky, který používá Rovondraho za stolik nebolej a tady přichází Shadow Dash. Sleduj Daniel zasí, tady je flash od Random a Exhaust Flash! Random zabije Leonu, ale tohle nebylo Warp! Najednou přichází Killer Instinct! To je Danny, který chaseuje společně s Hakim! Hiro a Rufo stopeknou zpátky! Tady to midlane resumy přecítil až trochu moc! Teďka se nám trochu vrací do hry Danny, ten nebyl zatím moc vidět, nebyl moc cítit, teďka nabral nějaký asistence. Má dva killy, je na tom možná i trošku líp než Hiro, možná plus minus stejně, Hiro má obrovskou farmu. Kusela engageuje s flashem dopředu, hledá Jakeyho, ten by neměl mít ještě ultimátku a tak to taky je. Utíká se jeden porvěž, zabijou díky tomu alespoň junglera, je to trade. Staruje ale Vondra, šukuje, přijde jenom na Leonu a to stačit nebude. Vondra ale má účko a skáže, že si hráče najde stun, najde alespoň na jedno. Nestěhne ale vykástit štít a najednou je to na Nedim společně s Prokrem. Ta čistka je ale lepší pro Esubu, neb Hero může chaseovat a to stejné i Random. Slow na Danio, jeden basic, comment attack, to je triple kill, který se vede Hero. Hra, kdy Repre Gold nevyhrávali early game. Teďka možná uchycený má Unbreakable Will dostává, ale stůl sleduj, hra, sleduj, hra, sleduj, hra, za ním je Yellow. Ten přijde se on celá to všerou, sumírá Jakey ve stunu, nesmí a použít účku a to je problém. Shockwave, která pohodí Vaskera, znamená zatím jednoznačně vyhraný fight ve prospěch Esuby, i když nemají Marksmana a i když Danny sebral kill, tohle vypadá dobře pro ně. Grab ale netrefuje Shadow Dash, tam přijde stun, Vondro natankoval věž, ale Random nestíhne dočísovat kill. Vondro utíká po čtyřech a hádej kdo dožene, Garb to dneska nikdo nebude. Vondro stále běží přes tu linku, další stun, vzadu jenom Prokra píše, píchá vidličkou. Už se oba dva týmy bojí a nejdou do sebe. Tady to je, tady to je, tady to je. Zenith Blade a Solar Flare! Je tam Hero, který dostává damage od Leony! Dostává i Stand United! Je na něm ale Vondro! Shockwave na tři! Ale je tam Let's Respite! To by měli přežít! Sleduj Prokra! Ten chaseuje tři lidi! Zatímco Zeroneš! Ten má! Můj bože! On to zvládne! Garp! Zvládá Bobera! Dva hráče úplně sám! Třetího vyhání pryč! Esuba jde pro Cloudsou! Co si děláš? Co tam Garp udělal? On udělal Shadow Dash, zabil jednoho a pak flashnul a zabil druhýho? A Esuba získává Klausovu, ale to, co tomu předcházelo, v tenhle moment jsem říkal něco jako, že oni nechtějí fightit a jenom tancujou a Vaske se do toho instantně pustil, cítil to tam. Teamfight rozdělený na tři strany, Random roztočil brutální Shockwave, taková těsně předtím, než zemřel a tady Repre Gold byli ve třech a Garp. Tohle ty zapamatujete jako moment, kdy Garp bude hrát příští rok v LEC. Jela ti dva bývalí kolegové. Teď nedají nic zadarmo, Esuba ale hodně zpomalila tempo, toho Barona za stolik nevyužila, jenom Rufusovi se tomu přelíbí a snaží se za Skera. Nejspíš dostane Shockwave a možná nějaký pick, ale flash a rozdává se do bezpečí. Damage tam ještě stále schází, Jakey dokonce flashuje po Hirovi, tam je ale protekce, on stíhá použít stopoče a bude mít ultimátku. Koupí dost času, vypadá to, že jo, zůstává v Lamps Respite, dobíhá jeho tým, je tam i basket, ale tohle Esuba má pod palcem, tohle evidenci zvládnou. Zvládnou i Vondra, který tam zatím řeže tři lidi, ale Hira ne a nezabít. Ten lifesteal, ten damage, to GA, tam zkrátka bude stačit. Hiro ještě stále bojuje, ale nakonec ho uplátí. Garp zatím zouní trojici hráčů. Repre Gold ztrácí dva hráče. Vidí být Prokr, chtěl backnout. Tohle bude Elder Drake. Když teď to divnou, tak vyhraju. Rufus jde do toho. No, musí pustit. Fightit mezi dvěma nexusovýma věžema není tak smart, i když máš Eldra. Není to úplně rozumný. A musí si dávat velký pozor. Esuba teď bude tancovat na midlane. Pokusí se nedostat engage, aby v klidu mohli zapušovat tu linku. Vondro ale se hodně vytahuje. Stun přichází jenom na Rufuse, ten damage tam zatím nestačí. I Rufus něco málo vydrží a navíc má Unbreakable Will. Engage dost možná půjde na Jakeyho, ten nestihl odskočit. Velmi pravděpodobně nestihne ani účko a to se děje. Hero sbírá kill a Jakey se znovu nechává nachytat na stejnou chybu. Solar Flare, okamžitý cleanse od Hira, který zatím má volné pole působnosti a může útočit. Stažený je další z hráčů. Chytá Vaskera a tohle je velký špatný. Repre Gold dostávají reverse sweep ve finále. Hit point Winter přes všechny očekávání. Přes první, druhou a třetí hru, kterou měli prohrát, se děje něco, co jsme nikdo nečekali. Esuba bude mít znovu další štítek na svém poháru.